Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Toto video je za 17. týden těhotenství. Já se omlouvám, za jakých podmínek to točím, protože já ty videa vždycky točím v neděli. A dneska jsem totálně nestíhala. Takže je 9:30 večer a já vám chci natočit shrnutí za tento týden. Ono toho moc na povídání ani moc nebude, protože se toho moc nedělo. Akorát v úterý jsem byla na schůzce s porodní asistentkou, ale o tom až v druhé části videa. Jinak už je mi lépe, cítím se lépe, více energie a tak dále. Jinak už jsem mi vrátila normálně chuť k jídlu, jim teda menší porce, protože já nemám vůbec hlad. Taky jsem přibrala asi jenom půl kila, což je nic, si myslím. A zítra je pondělí a čeká mě kontrola u doktora, tak jsem zvědavá, co nám řekne. A taky jak se bude tvářit na to, že spolupracuju se svou promou porodní asistentkou. Ale tak co, to je moje věc. Já myslím, že to stačilo, tak se pojďte podívat na povídání o setkání s porodní asistentkou. Zatím se mějte, ahoj! Takže ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Tohle téma točím přímo dneska v úterý, protože jsem chtěla mít takový nejčerstvější dojmy z toho, abych vám o tom všem mohla povědět. A vzala jsem si na to takovouhle kámošku, kterou teďko venčím. Šli jsme na travičku se trošku popást a máme pohodičku. Tak, o čem já to chci dneska mluvit? Je to téma, proč jsem si zvolila soukromou porodní asistentku a proč nechci rodit v místě bydliště. Tak, začnu asi tím, proč nechci rodit v místě bydliště. Já jsem z Mostu a naše porodnice je taková, že jsou na ní takový rozporuplný ohlasy a hlavně nenabízejí to, co já chci. A tím je teda možnost mít svoji porodní asistentku na porodním sále. Z tohohle důvodu já jsem se rozhodla zaregistrovat do porodnice v Rakovníku, kterou mám vzdálenou od baráku asi nějakých 60 km. Trvá to tam zhruba nějakých 60 minut, 50 minut. A ta cesta je tam docela v pohodě na to, i že to bude na zimu, takže v tom nevidím jakoby problém a hlavně je tam možnost mít teda soukromou porodní asistentku, s kterou jsem teďka navázala spolupráci, která v té porodnici má vlastně smlouvu, jo. No a my jsme dneska s porodní asistentkou měli první schůzku a tak nějak jsme se bavili, co a jak vlastně, spíš jsem se ptala já, protože byly některé věci, které mě jako zajímaly, jestli mě vlastně bude schopná ta porodní asistentka vyhovět. Jde mi o to, že já bych ten porod chtěla mít co nejvíc přirozený, bez jakýchkoliv zásahů a chci, aby ta porodní asistentka mě v tom podpořila. Nechci věci jako rutinní a zbytečný nástřih hráze. Žádný tišící prostředky, pokud se o ně sama neřeknu, samozřejmě stát se může cokoliv a já to prostě budu chtít. No a to jsme se shodli, že teda na tom není jako žádný problém. A trošku už mě bolí ruka, takže jsem si to vzala do druhý. A tady ta moje slečna pořád někam pochází, takže já se tak nějak klučím, abych měla trošku dobrý světlo. Kde jsem to skončila? Jo, taky jsem jí říkala, co teda nechci, to je věc jako, aby mi odnášeli miminko hnedka po porodu někam na nějaké vyšetření a pokud to jenom bude trošku možný, tak chci, aby všechna ta vyšetření probíhala u mě. A tak nějak asi prostě všechno to, co patří k tomu přirozenému porodu. A říkala, prostě bavili jsme se, že je schopná mi tady v tom všem vyhovět, že to bere naopak jako naprostou samozřejmost. Jak my se budeme vídat? My jsme se domluvili na postupu takovým. Byly dvě možnosti, že mě budu k ní chodit na kontrolu hnedka jakoby od začátku. Já jsem teď v nějakým 16. 17. týdnu. Že bych k ní chodila hnedka od začátku, anebo je tady možnost, že bych k ní začala chodit někdy od 30. týdne.
tak jsme se domluvili na té druhé možnosti, protože mně to přijde zbytečný se výdat jakoby nějak dřív, než ty třeba 2 měsíce před tím porodem, mně to přijde takový adekvátní. Budu docházet teda ke svému gynekologovi do poradny s tím, že jsme se s porodní asistentkou domluvili, že je teda zbytečný, aby mi dělali ultrazvuk po každý, takže se zkusím s panem doktorem domluvit, že by se udělali jenom v tom 20. a 30. týdnu. Jinak jsme se teda ještě bavili o tom, nebo já jsem jí říkala, že mám trošku strach z toho vyšetření na cukrovku, načiž ona mě úplně potěšila skvělou zprávou, že je tady alternativní možnost, kdy vlastně nepodstoupím ten test, že bych vypila ten kalíšek s tou glukózou, ale že bych si šla na jeden den lehnout do nemocnice a vlastně bych tam byla jakoby na pozorování, oni by mi nosili jídlo a vlastně po jídle by mi měřili cukr, jak na to reaguju, což mi přijde úplně naprosto adekvátní a jsem ráda, že tady ta možnost je. A věřím tomu, že spousta lidí o této možnosti ani neví. Takže mi bylo řečeno, že si mám od pana doktora říct o žádanku, takže by mi ji vypsal a pokud mi ji nebude chtít vypsat, tak to jde i bez ní s tím, že si mě tam budou muset jakoby nechat přes noc do rána kvůli pojišťovně. Já tomu nějak úplně nerozumím, ale prostě kvůli pojišťovně by to proplatilo. Jinak samozřejmě péče porodní asistentky není hrazená pojišťovnou. Musíte si tuhle tu službu zaplatit, ale já jsem ochotná tady do toho investovat, protože jakoby vidina toho, že budu mít u porodu člověka, který přesně ví, co chci a hlavně přesně ví, co nechci, je super a hlavně, že mě bude tak jako znát a je to fajn mít prostě v této situaci někoho známého a ne, aby tam bylo 5 cizích lidí, víte, jak to myslím. Jinak bříško na začátku 17. týdne, asi tak. Je to fajn, už to roste, ale nepřibírám. Mám asi 0,5 kg nahoře, ale to je úplně v pohodě, takže tak. Já doufám, že se vám moje krátké povídání s takovýmhle pěkným pozadím líbilo a přemýšlím, že video o 17. týdnu těhotenství natočím taky. Tak já doufám, že se vám tohle video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Budu se na vás moc těšit. Ahoj!